Ahoj vážení přátelé knižního banketu a audioknih zvláště. Dneska si dáme takové povídání o audioknížkách, které jsem slyšela za uplynulé 2 měsíce, protože přiznám se, že se mi teď ale vůbec nechtělo nic dělat. Můj mozek už přeplul do prázdninového režimu, takže... Ale mám tady na to takovouhle malou asistentku. No jo, ta má taky audioknížky moc ráda. Takže vám dneska povíme o tom, co můžete poslouchat v létě hezky spolu. No, anebo možná ne. To zvíře se mi rozvaluje v posteli. No. Na konci minulého audioknižního videa jsem vám povídala o Sekáčovi od Terryho Pratchetta, což je opravdu knížka, na kterou pořád vzpomínám, jakože byla super, takže určitě si to běžte poslechnout do toho minulého videa. A taky jsem mluvila o tom, že mám rozposlouchané 5. mycelium, což je tedy Hlasy a hvězdy. No a my neustále čekáme na ten 6. díl. Vyzrazovat vám, o čem je 5. díl, celkem nemá smysl. Spoilery a tak. Takže se omezíme na to, že se jedná tedy o původní české sci-fi, velmi kadlečkové, ve kterém hlavní roli hrají houby, respektive drogy, které se z těchto houb vyrábějí. A je tam takový jeden super národ mimozemštěnů, říká se jim sloňáci, protože mají takové velké pandavé uši, modrou kůži a vůbec. No a potom jsou tam lodě. Vesmírné lodě jako samostatná entita, prostě... Hele, mycelium je srdcovka. A to vám potvrdí každý, kdo četl aspoň kousek. Je to trošičku jako Hra o trůny, prostě buď to milujete, nebo to nesnášíte. A v tomhletom případě je tedy jako audiokniha. Jako tradičně, hele, skvěle načtená, natočená. Má maličký problém, v úvozovkách problém v tom, že vy když se podíváte na jména, která jsou napsaná na obálce, a víte, kteří známí herci čtou které postavy a vy tam najednou na tom dalším díle to jméno neuvidíte, tak vlastně zjistíte, která postava v předchozím díle umřela. Asi tak. Takže ano, i tady nám někdo velmi důležitý chybí, ale nebojte se, hlavní postavou zůstává krásně ironický, sebestředný Lukas Hildebrandt a tím bych to tady uzavřela. Já osobně mám mycelium moc ráda, doporučuji ho a budu očekávat někdy možná v budoucnu, že tahle úžasná rozvětvená kosmická sága dojde taky svého naplnění, dokončení a tak vůbec. A jako další si dám něco oddechového, velmi oddechového, až bych řekla sladěvčkého. Muffin a čaj, autorem je Theo Eder, audioknihu vydal Tembr a čtou ji Jiří Suchý z Tábora a Jiří Keller. V knize se potkáváme se dvěma hlavními vypravěči, jsou tu tedy známí Kit a Daniel, a každý z těchto dvou herců čte roli jednoho z těch protagonistů, střídají se kapitoly z pohledu jednoho, druhého, takže vlastně ta knížka pořád vás udržuje trošku v napětí. Kdyby se nejednalo o takovou tu něžnou, hrozně nejistou první lásku mezi dvěma chlapci, tak by se dalo říct, že to je v podstatě úplně běžná love story, něco jako jsme před 20 lety četli Lenky Lancové a podobné, tak v podstatě nebýt toho, že jsou to dva kluci, tak by na té knize asi nebylo nic zvláštního, ale prostě taková ta sladoučka, lehoučka, letní bych skoro řekla, romantika. Hele, ta knížka je prostě dobrá, v určitém ohledu mě hrozně sedla. Nebyl to žádný super skvost, ale určitě to stojí za zmínku, jenom prostě kvůli tomu prostředí vzniku a všemu a teďka mi králík žere nohu. Ale tenhle poslech jsem si užila, asi moc není co dodávat, prostě taková letní, romantická. No. A potom jsem se vydala do světa zločinu, a to s audioknihou 4. opice, autorem je J.D. Barker, vydává Voxy a tu 4. opici stejně jako předchozí Muffin a čaj jsem měla jako recenzní kousek pro naposlech.cz. 4. opici čtou Vasil Friedrich a Kajetan Písařovic. Setkáváme se tady s poměrně solidně vyšinutým zločincem a samozřejmě vyšetřovatelem, který se snaží objasnit
o co tomu Cvokovi vlastně jde. A všechny části tohoto detektiva, včetně pohledu obětí, teda té jedné, kterou se pokouší hlavně zachránit, čte Vasil Friedrich. Ten detektiv poměrně z kraje toho případu najde deník. A je to tedy deník, řekněme, že pachatele. A právě úseky, které vycházejí z toho deníku, tak čte Kajetán Písařovic. Musím říct, že tohle bylo fakt boží. Pokud tu knížku jenom čtete, tak si můžete hlas toho pisatele toho deníku představovat. A tohle je možná jediný případ, kdy si myslím, že právě to, že je to audiokniha, tak vám může zvolený způsob vyprávění tím hercem ovlivnit vnímání celé té audioknihy, protože pokud ho prostě jenom přečtete, tak je to prostě jenom vyšinutý vrah. A dozvíte se, jakým způsobem k tomu jeho vyšinutí došlo, co se stalo v jeho dětství, jak strašně moc ho ovlivnila výchova a jak je super, když máte ulítlý rodiče. No, každopádně způsob, jakým to Kajetán Písařovic podal, krásně vyšinutý. Takže si myslím, že právě díky Kajetánovi je tam takový nový rozměr v té knížce. Myslím si, že i pokud jste ji četli a víte už, do čeho jdete, tak bude mít cenu si právě pro tuhle tu část, tu audioknihu poslechnout. Já samozřejmě jsem z toho byla nadšená především díky tomu způsobu toho zpracování, toho přednesu. I když možná mi to malinko připomnělo Sběratele kostí, takže a toho mám ráda. Takže určitě vyhledám i další díly této série. Samozřejmě byla bych ráda, kdyby vyšly v audioknize. Co, Voxy? Co vy na to? Takže to je Čtvrtá opice. K tomu je taky hrozně super legenda, co je to vlastně ta Čtvrtá opice, takže pokud nevíte, tak si to puste jenom kvůli těm čtyřem opicím. No a potom jsem si dala anglickou audioknížku a to bylo Six of Crows, český Šest vran. Já jsem poslouchala tu českou audioknihu relativně nedávno a teď jsem si ji teda dala v angličtině, abych mohla porovnat tu českou a tu anglickou verzi. A je to vlastně hrozně super, protože některé věci, které třeba vám můžou v té české audioknize, nechci říct vadit, ale třeba nevyhovovat, jako je například výslovnost některých jmen, teď myslím jmenovitě Inéš, anebo Nina, což je věc, která zase vadila mě, proč dívku s krásným slovanským jménem mě načtou jako Nina, tak tohle všechno vychází právě z té anglické audioknihy. Je načtená fakt dost dobře. A musím říct, že některé ty anglické hlasy mi seděly ještě víc než ty český, byť teda ty český jsou fakt skvělý, tam najdete zvučný jména, zejména Kaze Brekra, Matouš Ruml, Tereza Dočkalová jako právě Inéš a Ninu čte, nebo Ninu, chcete-li, tak tu čte Veronika Kubařová v té české verzi. Já jsem slyšela tu anglickou. A moc jsem si to užila. Doufám, že se mi teď v létě podaří si přečíst tu knížku, tu, co na ně navazuje. Protože ta ještě v audioknize nevyšla. No, potřebovala jsem si ten příběh trošku připomenout. Stejně zase někdo přišel se na mě znova podívat. Taková nevychovaná. Šest vran si teda určitě dejte. Pokud ale dáváte anglické audioknížky, tak se na Audible určitě vyplatí zaplatit si ten kredit, který sice jo je dražší než v našem Audiolibrixu, ale ty anglické audioknížky jsou celkově dost drahé. A zároveň na tom Audible občas mývají akci typu dvou knížek z výběru za jeden kredit. A zároveň k tomu kreditu si potom můžete vybrat ještě další, někdy jsou to dvě, někdy je to třeba až 6 audioknih z výběru každého měsíce. Takže určitě doporučuju na trénink jazyků aspoň jednu anglickou audioknižku měsíčně, prostě pro udržování jazyka. A zpátky k recenzákům, teď to budou zase dva za sebou. První je Artemis Fowl, vydává Albatros. A čte David Prachař. Tahle knížka, myslím teď tu knížku, ta vyšla už před poměrně dlouhou dobou a v podstatě nechci říct, že se nedá sehnat, ale prostě už je to poměrně stará záležitost. Ale teď relativně nedávno šel do kin stejnojmenný film, natočený podle téhleté knihy. Ten film, jak jsem viděla recenze, také není moc dobrý. Ale nicméně právě se objevila nová série, nové vydání tady těch knížek a při té příležitosti vyšla i ta audiokniha. A to právě načetl David Prachař, což je superherec, známý, oblíbený.
i poměrně zkušený na poli audiokniha, takže vlastně jsem moc nepochopila, proč i ta audiokniha není až tak dobrá. Jeden z takových poměrně významných a důležitých problémů spočívá ve výslovnosti. A řeknete si v dnešní době sakra proč. Už začátek té knihy, tu teda čte někdo jiný. Režisér zaspal, nevím, jinak se to neumím vysvětlit. Jméno toho autora se píše Eoin Colfer. Jo? Všem vy během asi tak 10 vteřin na Google zjistíte, že je to Ir, tudíž se to jméno bude vyslovovat jinak. Že to není nějaký Ion něco, ale je to Owen. Takže Owen Colfer. Artemis Fowl je Fowl, ne Feul. Takže opravdu v tomto místě přišlo mi, jak kdyby v některých okamžicích tam, kde prachaře nikdo nehlídá, tak to jméno přečte přirozeně a tam, kde ho možná někdo na něm dřepil, aby to přečetl určitým způsobem, tak to jméno dostává opravdu takový odstín až jako Feul, což je divný. Plus je tam několik dalších takových výslovnostních renonců, je to hrozná škoda, protože je to audioknížka pro děti. Hlavnímu hrdinovi, on je to vlastně super padouch, celkem jedno, Artemisi Fowlovi je 12 a tudíž prostě cílová skupina té knížky jsou děti kolem, nevím, 7-9 let. No a když vy jim takhle tu angličtinu nacpete s tou nesprávnou výslovností, mně osobně to připadá nevhodný až trochu nebezpečný. Ale jinak ten příběh samotný vlastně je jako vtipně vymyšlen, protože máme tam různé skřítky, elfy, podzemní bytosti a tak dále a ono to všechno vychází z té původní irské mytologie, ale je to prostě okořeněno našimi technologiemi a jo, jako tohle to je dobrý, ten příběh samotný, no a nevím, nejsem cílovka, těžko posoudit, zas až tak super moc mě to nebavilo, ale prostě ty jednotlivý nápady kolem toho světa skřítků a podzemí a všechno, to do sebe vlastně moc hezky sedlo. Takže pokud máte dítě takhle na tom prvním stupni, tak si myslím, že Artemis jako je dobrá volba, ať už knížka nebo teda tahle audioknížka, jenom prostě říkám, možná malinko vysvětlujte, že ne všechno, co děti slyší, tak je nutně správně přečteno. A další audioknihou, kterou jsem dostala k recenzi tentokrát přímo od samotného autora, je Poutník z Mohameda a Láhův hněv od Františka Kotlety. Tam to tedy vydává Epocha ve spolupráci s Audiotékou. A audioknihu načetl Martin Zahálka. Jedná se o velmi rané dílo Františka Kotlety, respektive jedná se o dílo, které už dřív v minulosti vyšlo pod Františkovým alter egem jménem Leoš Kiša. A teď někdy nedávno, myslím, že loni, na podzim nebo tak nějak, vyšel Poutník z Mohameda v novém pěkném knižním vydání a právě už se jménem František Kotleta, protože prostě František Kotleta prodává. Takže, i když je to knížka vlastně jakoby nová, tak až tak nová není. A jsou tam okamžiky, kdy jsem si říkala, že opravdu nedosahuje těch v úvozovkách kvalit novinek Františka Kotlety. Proč říkám kvalit v úvozovkách? U tohohle toho typu literatury je potřeba si uvědomit, že se jedná o v podstatě brak, který je záměrně napsaný s tímhletím účelem. To znamená, nemá žádnou vysokou uměleckou ambici a jeho hlavním účelem je prostě odreagovat se, pobavit se u něj, hodně, řekněme, akčních scén, sexu, nějakých těch intrik. Hlavní hrdina má v knize několik jmen, prostě přibíhá mezi různými frakcemi, on je to vlastně jakoby Slovan, takže jsou tam i pozůstatky našich národů, slovanských, Rusové, Poláci, Češi, všechno smícháno dohromady, ale prostě tam máme vedle sebe i různé Židy, no buddhisty, ne, ty by asi nebojovali ve vesmíru, vlastně nevím. Nejde o to ukázat nutně jakékoliv nebezpečí, jakou hrozbu islámského režimu. Opravdu byste si tam mohli dosadit židozednářské spiknutí a fungovalo by to stejně. Takže je to prostě jenom jedna z možností, jedna z frakcí, které v tom světě, v tom vesmíru se pohybují, bojují, ohrožují ostatní lidstvo svými vlastními technologiemi. Poutník z Mohameda není nutně příběh, který je prostě od A do Z. Je to jeden příběh muže, který je rozsekaný jakoby na jednotlivé epizody, které ale všechny směřují k jednomu cíli.
To znamená, že jedno dobrodružství se přelíná v druhé dobrodružství, se přelíná v třetí dobrodružství a tahle ta linka se vlastně nese celou knihou, takže ji nutně nemusíte číst úplně pohromadě a dá se rozdělit po těch menších úsecích. Poutník z Mohameda není úplně knížka pro každého, v podstatě je to takový trochu víc technický kotleta z vesmíru, pokud teda máte rádi kotletu a čtete sci-fi, tak a nevadí vám vyloženě brakovka, tak si myslím, že Poutník z Mohameda bude. No, akorát bych se v tomhletom případě malinko bych přemýšlela o tom, jestli sáhnout po té audioknižní verzi. Nic proti Martinu Zahálkovi. Jeho hlas je příjemný, dobře zvolený. Ale na to, že je to zkušený herec, tak nechápu, asi se nějakým způsobem vykašlali na jeho vedení. Protože ta kniha je tlustá. Fakt je to cvalík. A v té audioknižní podobě najednou dostáváme dílo, které má nějakých asi tak 19 hodin. Což je strašně moc. A ten hlavní důvod, proč to narostlo do těch olbřímých rozměrů, je ten, že on to čte strašně pomalu. A to tempo jeho vůbec neodpovídá tomu, že je to sakra akční fantastika. Jo, akční, to znamená svižná. Dá se to celý zhruba tak o čtvrtinu až polovinu zrychlit, dostanete se přesně na to tempo, který tam má být. Druhá věc, která mi tam vadila, je to, že ten Zahálka to občas čte, jak kdyby to viděl poprvé. A nedohledne celou tu větu dohromady, to znamená, že mu nedrží kusy toho souvětí u sebe. Jakoby přívlastek, něco, co popisuje nějakou situaci, prostě má to být u sebe. A on tam udělá čárku, která tam nemá být. Je tam odmlka. Tím, že celé to dílo je prostě pomalejší a ještě do toho jsou tam mezery, které tam nemají být. Je to škoda, protože mně občas připadá, že si někdo řekne, ale to je něco tak, že to nějak načteme, aby to nějak bylo. A já tyhle ty věci na půli cesty nemám ráda, prostě chybí mi tam ten koncept, chybí mi tam to, že je to akční fantastika, takže tomu přizpůsobíme i způsob přednášení toho herce, budeme ho tlačit do něčeho, budeme ho tlačit do určitého tempa a budeme ho tlačit k tomu, aby správně spojoval souvětí. Prosím. Všimli jste si, že o tolik snažší mluvit o knížkách, které se vám nelíbily? Co takový mafie na čaj? Prostě to bylo dobrý, no, dál. A podobný případ je i všem klukům, které jsem milovala. Od Jenny Han. Tuhle tu knížku, audioknížku, tu jsem teda vyhrála u Voxy. Mám tady teda CDčko, poslouchala jsem ho nějakou dobu v autě a pak jsem si ho teda taky přehrála, abych ho mohla doposlouchat. Vždycky pořídím něco do auta a potom teda to stejně doposlouchávám z mobilu, nevadí. Nicméně, tady máme autorku a máme tady i vypravěčku a to je Eva Josefíková. A já tuhle tu herečku fakt žeru. Mě je hrozně sympatický projev. Četla audioknihu Jedna želva za druhou, kde prostě mi plně hrozně vylepšila ten zážitek. Takže i tady jsem jí tu roli věřila. Tohleto je opravdu young adult, taková slaďárna. Je to střelený, protože ty problémy, které ta holka řeší, tak optikou člověka, který mu je přes 20, teda mě už je i víc než přes 20, ale tak vám najednou začnou připadat hrozně jako směšný, ale já to chápu, protože v tom věku těch 15-16 let jsme opravdu tyhle ty věci hrozně řešili, hrozně hrotili a pokud jste prostě ta cílovka, tak tohle to musí být strašná sranda, ale no, pro nás starší, pokročilé a cyničtější už to až taková věc není, ale říkám, jenom díky té Evě Josefíkové jsem si to fakt hrozně moc užila. Asi mě další díl vyloženě neláká. Ovšem pokud opět vyjde jako audiokniha s Evou, tak si ho poslechnu prostě do kvůli té Evě. Já si tady vezmu k sobě zase tohle zvíře, který mi z trochu štěstí nepřekouselo mezi tím nikdy žádný kabel. Protože když nebudu mít kabel, tak nebudu moc poslouchat. No, a to by byla škoda. Takže pokud chcete tohleto krásné zvíře ještě vidět, tak nezapomeňte na odběr. A pokud jste sem šli kvůli tomu, abyste se dozvěděli, jestli jste náhodou nevyhráli v soutěži mého blogu, tak o tom bude se příští video. Teďka tady byly audioknížky. Takže zamávej. Máváš? Jo? A uvidíme se zase příště. Ahoj!